Ahoj, vítejte u dnešního Shopping Hallu. Shopping Hall jsem strašně dlouho nenatáčela, protože až zase tak tolik moc nekupuju. No a výjimkou je právě červenec a paradoxem je, že na Instagramu někdo vytvořil takovou challenge červencová stopka, tak to mě pobavilo, protože já na konci července mám narozeniny a vždycky v tom červenci už od začátku, když se mi něco líbí, tak si říkám, že si to jako koupím dopředu, jako k narozeninám. No a tak to jde prostě celý ten měsíc. Takže červenec jsou pro mě druhý Vánoce. A byla jsem v Drážděnech, jak jste si viděli, a jdeme na to. A ještě se chci teda omluvit za světlo, který není úplně značka ideál, a je to z toho důvodu, že prostě přes den bylo skoro 40 stupňů ve stínu. A já prostě nejsem schopná jako v tomhle horku natáčet, i když jinak to vedro mi vůbec jako nevadí, když jsem někde u bazénu, ale prostě před kamerou jsem nepoužitelná. Mám tady tři obchody, Miller, Kiko a Primark. No a začnu třeba Primarkem. Primarku jsem byla úplně poprvé v životě, moc jsem od toho nečekala, protože lidi, kteří tam byli, tak mi říkali, ale to je taková hadrárna, jako nic moc. No a tak jsem si na ten Primark dala asi jenom 3/4 hodiny, což samozřejmě bylo zoufale málo, protože Primark je asi tak 5x větší než největší dvoupatrový nebo třípatrový HM-ko u nás. A hrozně se mi tam líbilo, mají tam strašně krásné věci za opravdu jako super ceny, docela kvalitní, jako teda jak co, ale řekla bych, že kvalitou se to určitě jako dá s HM-kem srovnat. Schválně mi dejte vědět, jestli si myslíte to samý a nebo ne. Musím ještě předem říct, že ten nákup je docela jako černý. Protože, nevím, nějak mi chyběla černá, hodně jsem nosila barvy v poslední době. A takže tam bude to barevně hodně monotematický. Tak, jako první věc, klobouk. Asi už víte, že hrozně moc miluju klobouky a chtěla jsem nějaký černý slamák letní a u nás jako nikde jsem nic neviděla. Potom jsem fakt jako skočila, protože se mi hrozně líbila ta barva, i materiál a i cena, která byla, kolik to bylo? 5 €. No, tak to si myslím, že je úplně prostě parádní. Takže to je první věc. Další věc jsou takovýhle šaty žebičkovaný, který mají ještě takové kanýrky a je to takhle prošívaný. Ještě nevím, jestli to dám potom na sebe nebo ne. No, každopádně tohle úplně úžasný kousek oblečení, jsou to bavlněné šaty a stály, byly zlevněný z 10 € na 5, což si myslím, že je úplná pecka, protože myslím si, že mi docela teda sluší. Další kousek oblečení už není úplně černý. A je to takováhle černá kostkovaná košile. Ten materiál je takový jako jemný, průsvitný, až jako mušelín bych řekla. A myslím si, že to bude vypadat úplně super třeba k tílku a ke konverskám, k bílým riflím. Moc se mi líbí a ten materiál je hrozně příjemný. Má to takový jako zkrácený rukávy, takže ještě takhle. Nebo takhle vám to ukážu. Pak tady mám věc, kterou vysloveně jako jsem si přála koupit, a to je taková krásná áčková sukně na zip. A musím říct, že úplně fantasticky sedí. Jo a ještě teda možná bych vám řekla k velikostem. Velikosti odpovídají tomu, jak jste zvyklí, možná jsou trošinku menší a nebo je to možná tím, že jsem přibrala asi tak 4 kg, ale nevím. Potom tady mám takovou mikinu v nádherný mentolově zelený barvě a je to takový styl, který musím třeba ráda ve volném čase. Takhle nějak to vypadá. Jo. A mám doma několik takovýchhle sportovních kousků od Victoria's Secret a musím říct, že kvalitou je to úplně jako identický. Ještě vám řeknu, kolik to stálo. 10 €. No a blížím se k jednu tašky. A mám tady ještě jedno tričko, který má takový zajímavý střih. Poměrně hodně ke krku, ale má ustřižený rukávy a má takovýhle nápis na sobě a myslím si, že vypadá hrozně hezky teda. Poslední věc je bronzer, který bych vám hrozně ráda ukázala, ale ty vado, nejde to otevřít.
No a potom tady mám dvě věci, které jsem koupila pro vás, protože vím, že některý z vás to máte do Primarku daleko a protože mi děláte radost a já vám chci taky udělat radost, takže tady mám pro vás dva dárky, které dám do giveaway, takže určitě zůstaňte do konce videa a na konci videa bude giveaway pro vás. Druhý obchod, kde jsme se zastavili, byl Miller. Já do Millera chodím zásadně pozdě, většinou před zavíračkou a stejně tak tomu bylo i tentokrát. Koupila jsem se tam své oblíbené papírky do sušičky. Ty obrovské strašně krásně vlně, když je dáte do sušičky, tak z toho prádla udělají úplně jako zázrak. Je to úplná pecka, škoda, že to u nás není. Nebo jsou u nás obrovsky v DM-ku, ale to jsou takový smradla. No a potom tady mám jednu věc do bytu. A to je takováhle krásná bandaska, ona je kovová, tady má dokonce i držák. A já když jsem to viděla, tak okamžitě jsem po ní skočila, protože se mi to hrozně líbí, hlavně teda na kytky, protože já jsem kytkový maniak a v každé místnosti prostě máme nějakou nařezanou kytku. A skvělá byla i cena, protože to bylo zlevněné na 4 eura, což mi přijde úplně teda parádní. Tak a vrháme se na Kiko. Kiko mám hrozně ráda a ještě víc mám ráda Kiko, když jsou tam 50% slevy a to byly zrovna včera. Takže co jsem si koupila? Zaprvé tady mám věc, která se jmenuje Bake It Blush a má to hrozně krásný obal. Je to v odstínu 01 Deluxe Coral. Takhle to vypadá. Nebude to asi úplně nejpraktičtější jako na cesty, protože docela je to teda těžký. No a to je vlastně na magnet, takhle. Má i takový jako rozjasňováč, potom je tady v prostředním proužku taková broskvová barva a na vrchu je merunková. A fantasticky, fantasticky to voní a tuhle tvářenku ukazovala v jednom videu Izoela. A musím říct, že má skvělou pigmentaci, i když teda malinko práší. Vevíčko je zrcátko 9 gramů. A taky to bylo zlevněné asi z 15 eur na 7 nebo tak nějak, prostě fakt jako za dobrou cenu. Další věc, kterou jsem si pořídila v Kiku, je čistící maska Purifying Mask. Vypadá to takhle, ta teda nebyla ve slevě. A je to taková ta klasická kaolínová maska na mastnou pleť, který já mám mega spotřebu. Takhle možná uvidíte trošku ten jíl. Je to trošku něco na způsob, jako má masky třeba Avon, tak ještě jsem to neskoušela, jsem zvědavá hrozně, protože já prostě jsem bahení typ, teda já masky hrozně miluju, já mám je hrozně ráda. Poslední dvě věci z Kika jsou laky na nechty. Mám tady dva laky z limitované kolekce Real Glare, takhle vypadají. No a jsou strašně krásný, prostě jsou to laky, které v sobě mají takový jako šimer modrý, zelený a zlatý. Úplně prostě skvostně vypadají. Tohle je druhej a ten má v sobě zase takový jako modrý třpitky. Já mi takhle ukážu vedle sebe. Dobrá zpráva pro vás, že jeden z těch dvou laků dám do giveaway. Ještě teda nevím který, ale jeden z nich to určitě bude. No a dostáváme se k vyhlášení giveaway pro vás. Jak jsem říkala, děláte mi radost a já vám chci taky udělat radost. A vím, že do Primarku to máte třeba daleko, protože Primarku nás není a tak si myslím, že by se vám ty věci třeba mohly líbit, protože mně se líbily hrozně moc. Takže co můžete vyhrát? Zaprvé tady takováhle krásná žlutá peněženka slash kabelka, protože dovnitř, když ji rozepnete, tak se vám tam vejdou peníze i mobil, myslím si, a na léto je to úplně krásná barva. Navíc tady to ouško se dá tady jako odepnout, když to nechcete nosit jako kabelku. Takže tohle bude první cena, nebo takhle, to vyhraje jeden člověk a budou to tři věci. Tady k tomu psaníčku se mi hrozně moc líbila taštička na kosmetiku, která je strašně roztomilá, jsou na ní takové jako citronky a zlatý logo. A myslím, že se tam toho vyjde docela jako hodně. Takže budete mít takový set a ještě vám tam přidám jeden ten lak, který jsem ukazovala před chvílí. A jak se můžete zapojit do soutěže? Úplně jednoduše, stačí, když budete odebírat můj kanál.
dáte tomuhle videu like, pakliže se vám teda líbí dárky, které jsou do giveaway, a do komentáře napište, jaký je vaše oblíbený heslo nebo nějaký motivační citát, kterým se řídíte nebo ke kterému se vracíte, když třeba nemáte úplně jako nejlepší období. Ráda si to přečtu a myslím, že se takhle vzájemně můžeme inspirovat. Tak jo, a mějte se moc krásně a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj! Koupila jsem si tam své oblíbené famózní vonící sušičky, a ne ledy, jaký je z limitovaný kole.